Eriku, moc gratuluju k vítěznému gólu. Byl tohle nejtěžší zápas v téhle sezóně? Určitě to byl nejtěžší zápas. Jako jsem už povedal, tak se prostě ten terén byl extrémně těžký. Bylo tu veľa blata, piesku a nevím všetko, čoho možného. A vedeli jsme, že jak se nevyrovnáme superovi v té agresivitě, tak odtiaľ to sa budú brať ty body, len veľmi ťažko. Bylo to takový jako na vlnovce, mně přišlo, že na začátku jsme měli velkou převahu, neproměnili jsme nějaký šance, pak se hra vyrovnala a pak vlastně jsme měli takovou pasáž, kdy oni dali gól a hnedka potom ještě břevno, až v závěru vlastně jsme dokázali ten zápas zvrátit. A jak to bylo vlastně složitý prožívat takovou horskou dráhu? Bylo to, určitě jsme nezažívali tam nějaké dobré období na tom ihrisku, keď jsme dostali hneď gól a hovorili jsme si, že by jsme mali do toho vstupu druhého polčasu vstupit jednoducho a hlavně nedostat nějaký gól, čo se nám pokazilo hneď po nějakých 10 minutách, jsme hneď inkasovali a věděli jsme prostě, že jak chceme s tím zápasem něco spravit, musíme jednoznačně přidat. Tam nám velmi pomohl ten kontaktní gól, který jsme dali na 1-1 a pak tam byla vlastně ta štandardka a už chvála Bohu to tam padlo a máme odtiaľto 3 body, čo sú nesmierne cenné 3 body, si dovolím tvrdiť. No ty si to trefil úplne nádherne. Vedel si takhle presne, jak to chceš kopnúť a ako sedlo ti to asi dokonale, viď? Jo, hneď ako som videl, že tá štandardka je vlastne tam okolo toho polkruhu pri 16. na laváka a vlastne Kubo Rada je zranený, čo by si bral asi on, si myslím. Tak som vedel, že v podstate sme to aj trochu trénovali a vedel som, že keby to trafím na ten dlhý kút, takže by to tam mohlo padnúť. A chvála Bohu, to tam padlo krásne. Tam myslím, ešte sa predlžili naši hoši zeď. Vlastne sa rozostúpili a padlo to tam nádherne. Takže určite som veľmi rád za tento gól, že bol víťazný a máme 3 body ešte raz.